Teodoro, já jako bek musím jít na 8. Pořád ho kýka ve hře. Puk se vrací před bránu, z řidičky rána a v tom momentě já jdu pro puk, který odtahuju po modrý čáře a střílim na dorážku. Střílim na kolena, neustále jsem čelem do hry, pořád mám ho kýku do ruku. Jo? Kdo? A ty hraješ s trenérama nebo s hráčema? No, vidíš to. Vítám vás tady všechny na HTA. Jsem rád, že jsem byl pozvaný jako host, jsem se mohl zúčastnit tady toho kempu. Do budoucna si myslím, že z mé strany určitě by bylo znovu pěkné přijet a zúčastnit se toho a trošku vypomoct, jak s mými zkušenostmi, tak jak se trošku něco přiučit, protože myslím si, že tady je velice kvalitní škola pro mladé hokejisty a taky pro začínající trenéry a myslím si, že je to tady vedeno na velice kvalitní úrovni, jak z pohledu hráčů, tak hlavně z pohledu trenérů. Tréninky jsou perfektně připravené od A do Z, víceméně první, byl poslední a trénuje se tady vlastně všechny situace, které můžou nastat. A tohle je, si myslím, pro hráče to nejdůležitější, z každého něco vypilovat a speciálně věci, které jim nejdou, tak se tady zdokonalit a vylepšit. Thank you.